Dobrý den, kluci a holky. Právě začíná český jazyk, tak si nachystejte pracovní sešit a písanku. My dnes budeme znovu procvičovat druhý věd, ale jednak nás čeká procvičování v pracovním sešitě na straně 18 za chviličku a potom taky pod videem najdete dnes odkaz na online procvičování, které jsem vám nachystala. A taky se na druhý věd ještě dnes podíváme odpoledne, kdo se se mnou setká zase na tom online vyučování, tak si může taky druhý věd ještě vyzkoušet. Teď si prosím nachystejte pracovní sešit na straně 9 plus 9 a nahoře je šestý úkol. Sledujte teď očkama se mnou, co budeme dělat. Do rámečku za větou doplňte znaménko. Určete počet slov ve větě. Číslo pište na linku. Takže my budeme postupně číst věty. Vy budete se mnou sledovat očkama pořádku a do rámečku, do toho žlutého, potom napíšeme znaménko, které za větu patří a počet slov, kolik napočítáme ve větě, napíšeme na linku. Kočka dobře slyší. Ta věta nám něco oznamuje, určitě za ní bude tečka. 1, 2, 3. Pozor! Tady se hodí vykřičník, je to věta rozkazovací. Je to, jako bychom řekli, dej pozor. Je tam jedno slovo. Má velmi ostré drápy. Věta nám něco oznamuje, je to oznamovací, bude tam tečka. A 1, 2, 3, 4 slova. Koťata bývají hravá. Oznamovací věta, tečka za větou. Jsou tu tři slova. Tak, pak tu zbývají ještě dvě věty, ty už nechám na vás. S těmi už si určitě poradíte. A pod tím, děti, je úkol takový pro zábavu. Jsou to rébusy, my jsme podobné rébusy měli už několikrát v písance. Jsou to slova, která mají na půl písmenka a na půl nějaký obrázek. Ka, p, pes, ník. A když to přečtu dohromady, vyjde mi slovo kapesník. Tak. Další dvě slova už vyluštíte sami. A než se podíváme po dlouhé době do písanky, tak se pěkně postavíme vedle lavice, nebo spíš vedle stolu, když jste doma. Vzvedneme obě ruce nahoru a vytáhneme se co nejvýš, jako bychom chtěli dosáhnout až na strop. A teď necháme ruce zas naopak úplně klesnout k zemi, úplně je uvolníme. Zkuste klidně poprosit rodiče, ať vám do ruky malinko strčí, jestli fakt je ta ruka úplně uvolněná. A takhle uvolněnou rukou budeme psát do písanky. Bude to dneska, děti, na straně 18. Čeká nás tam opakování písmenka D, malého psacího D. Já na tabulku připomenu, jak se písmeno D správně píše, aby někdo náhodou ho nepsal z jiné strany. Tak, písmenko D začínáme, jako bychom chtěli napsat A, ale tady se nekončí, ale jedeme dál, jedeme nahoru skoro až k hornímu řádku a pak se celou tuhle čárku vracíme dolů. A potom teprve dole oblouček a ručička na připojení. Takže ještě jednou začínáme, jako bychom chtěli psát A, ale vyjedu skoro až nahoru k řádku, pak se celou dobu vracím dolů, oblouček
a ručička na připojení. A v písance dneska zvládneme 5 řádků, protože už jsme dlouho nepsali a tady zrovna nic těžkého není. Pozor, když budete psát malé psací d, tak si všimněte, že ten háček není někde tady daleko, ani někde před tím písmenkem, to je špatně. Ale to písmenko d má háček úplně takhle natěsno přitulený k sobě. A já to zkusím ukázat. Tak, tohle je špatně a takhle by to správně mělo být. Tak, 5 řádků máme poznačených, tak ať se vám to dobře podaří.